to tak pocitově možná necítíme, tak máme za sebou první polovinu letošní sezóny, minimálně matematicky, 12. závod ze 24 a pokud se budeme bavit o Silverstoneu jako o konci té první poloviny sezóny, tak si myslím, že jsme dostali naprostou nálož, kterou nevymyslí ani Josef Kosinský a velká cena Velké Británie v Silverstone byla naprosté kino. A s tím se pojí má první otázka, kterou na tebe dneska mám. Připravil jsem si dvě. První, v týdnu jsem někde viděl, že by si Silverstone zasloužil mít doživotní kontrakt, že by se tam mělo jezdit na pořád. Tak co? Souhlasil bys? Podepsal bys si to? Určite. Jednoznačne. Hlavne po tomto víkende je to podľa mňa no-brainer a myslím si, že aj po tom, čo sme vlastne tam zažili minulý rok a ten storyline, ktorý tam bol, že myslím, že Hamilton vyhral po nejakých 3,5 roku alebo také niečo a vlastne to sa všetko zopakovalo a možno ešte znásobilo tento víkend a tento rok, takže za mňa osobne veľká cena Veľkej Británie, Silverstone, kedykoľvek. Kľudne aj každý druhý víkend môžeme to striedať s Rakúskom. Tak já jsem ti konec konců psal, že by se celá sezóna klidně mohla odjet na Silverstoneu, protože to bylo naprosto úžasný. A nebudeme to natahovat, myslím si, že my jsme se těšili, až to rozebereme. A já už jsem ani nedoufal, že tohle někdy budeme rozebírat. Ale pojďme na to. Nico Hülkenberg po 239 startech ve Formuli 1, po 15 letech ve Formuli 1 stanovil nový rekord v počtu odjetých závodů a víkendů, než stanul na své nádech výdech první stupně vítězů. Let's go! Yes, a myslím si, že tohle to je opravdu klobouček. Já jsem dával i takový post, snažil jsem se i vy vás trošičku zbudit, abyste si nikdy nevzdávali. Konec konců, i přesto, že to může znít jako klišé, tak i já jsem uvěřil nějakým svým cílům a nějak si je postupně plním. Věřím, že i ty. A Nico Hülkenberg si po 15 letech ten cíl také splnil a je to naprostá pecka. Úplne šialený príbeh a všetko, čo sa udialo. A ja sa musím priznať, že už od nejakého 40. kola cca som včera nesledoval nič iné, iba medzeru medzi Hülkenbergom a Hamiltonom a aj keď akože nemám nič proti Hamiltonovi a bol by tiež akože super príbeh toho, že by predĺžil tú šnúru na Silverstone, kedy vlastne od roku 2014 vždycky stál na tom pódiu, ale som tam tlačil toho Hülkenberga a je to fakt, že možno až zázrak by som povedal, ale my sme tu už, no čo to je, posledné 3-4 týždne sme ho tu ospevovali a podľa mňa sme ho veľmi chválili. Za posledné 4 víkendy dokonca pozbieral viacej bodov ako Max Verstappen, takže on si tú chválu zaslúžil, ale ani vo sne by mi nenapadlo, že by to mohol ešte vyšperkovať vlastne tie výkony z posledných víkendov pódium. A neviem, ja by som chcel strašne vedieť, že ako to vnímal on, že či po tom všetkom, čo sa vlastne udialo, že skončil v tom Renaulte a potom 3 roky bol vlastne mimo Formuly 1 a ja by som kľudne povedal, že zázrakom sa mu podarilo dostať ešte naspäť, že tam vlastne v tom Haase zlyhali dvaja nováčikovia a dostal znovu šancu a treba ale povedať, že ju chytil 2 rukami a odtedy ju vlastne nepustil. Tak ja by som chcel vedieť, že ako to on bral. Že či ešte dúfal, že OK, možno sa niečo stane a na to pódium dosiahnem, alebo to už pustil z hlavy. Každopádne myslím si, že aktuálne by sme iba ťažko hľadali vo svete nejakého fanúšika Formuly 1, ktorý by mu to neprial. Asi kromě Luise Hamiltona. ne, myslím si, že i on, ale abych navázal tu tvoji vlnu, také si nejsem jistý,
jak on to prožíval, možná prožívá, kdo ví, možná podle mě, až teď přijde trochu k sobě po té obrovské pařbě, která určitě musela být, tak se to teprve začne uvědomovat, že on opravdu skutečně ty stupně vítězů získal a to jsou přesně tohle ty momenty, proč já miluju sport. Byť tak nevypadám, ale sport mám rád samozřejmě tu F1, veškeré ty sportovní příběhy, je to super, jo, a jak už jsem řekl na začátku, já jsem i si tak trochu myslel, že tadyhle to nikdy už nebudeme rozebírat, protože ta šance, že by Nico Hülkenberg získal stupně vítězů, byla tak strašně nepravděpodobná před začátkem letošní sezóny. My jsme konec konců i Sauber, že odsoudili na beznadějně poslední místo a ještě před sezónou jsme ho celkem dost kritizovali za to, jak oni to vlastně vedou, v jakém stavu ten tým předají tomu továrnímu Audi, které se z toho za rok stane. No a přišly upgradey ve Španělsku a od té doby prostě Sauber jede a mě by strašně zajímalo, co oni tam uvařili. A opět to ukazuje ty kvality, které Nico Hülkenberg má, který zkrátka z toho auta je schopen ždímat 110%. A pak záleží, v jakém stavu to auto má, protože pokud má auto, které je schopné dojíždět na 11., 12. místě, on skončí 8. To je prostě wow a všechno tady to se sešlo v tom Silverstoneu, všechnu tu smůlu, kterou on za tu kariéru měl, ty už si nastínil Renault, ale můžeme se bavit klidně i o Mercedesu, potom to klidně hned vysvětlím, tak se to vůči němu obrátilo v to obrovské štěstí, které ho potkalo včera a wow, opravdu fakt smekám, protože já měl slzy na krajíčku, přímě. Bol to absolútny brutál, úplne, že skvelé. Páčilo sa mi aj v tých rozhovoroch hneď po pretekoch alebo aj potom ďalej na tej tlačovke a tak, že ako by si to ešte vôbec neuvedomoval, že nemal to v hlave spracované a stále to bolo také, že nedokázal tomu uveriť a presne podľa mňa tomu chvíľku potrvá, dokým to celé spracuje a uvedomí si, že čo sa vlastne udialo a čo sa mu hlavne podarilo, lebo povedzme si na rovinu, že toto je obrovský úspech, že keď zalovíme v pamäti, kedy naposledy stál pilot v tak slabom monoposte na pódiu, tak neviem, akože mne napadá George Russell, keď bola tá upršaná veľká cena belgická, ktorú sa vlastne ani nejazdila a nejakým spôsobom sa tam vlastne ocitol on už po tej kvalifikácii, myslím, že. Takže toto si treba uvedomiť a ja znovu pripomeniem tú moju otrepanú pesničku o platovom alebo teda rozpočtovom strope. Nech mi prosím nikto, či už je to prezident FIA alebo kdokoľvek, nech mi nerozpráva, že platový alebo teda rozpočtový strop v F1 je blbosť. Je to najlepšie, čo sa F1 mohlo stať za posledné roky, lebo presne vidíme to, čo sa Hülkenbergovi podarilo, pár rokov dozadu by to bolo absolútne nemožné a aj tá kvalifikácia, keď sa pozrieme, myslím, že ten rekord najtesnejšej Q1 je z minulého roku, niečo málo pod 80 v Rakúsku to bolo, medzi prvým a posledným pilotom a teraz nebyť Franka Colapinta, ktorý to pokazil, tak tam by sme možno atakovali ten rekord, lebo myslím, že medzi 19. Hülkenbergom a prvým, neviem, Norrisom, Piastrym, neviem už, kto bol v Q1 prvý, tak bolo niečo cez 6/10, 6,5 desatiny alebo také niečo. Takže fakt, že je to vynikajúce, tá F1 je aktuálne v takom stave, že aj Hülkenberg na Sauberi, ktorý evidentne dáva do toho najmenej peňazí, dokáže skončiť na pódiu a to je akože vynikajúce. Určitě. Jednoznačně tohle mohu podtrhnout a poslat to klidně taky tamhle do Mezinárodní automobilové federace, protože tohle by se bez rozpočtových stropů nestalo. A pamatuju si, že někdy loni jsem se bavil s někým
už nevím s kým, to je jedno, to je nepodstatné, jak vzpomíná na F1 v 80. 90. letech, že to byla ta zlatá éra. Já si troufnu už od loňské sezóny opravdu hodně nesouhlasit, protože kdy naposled jsme v té tedy takzvané zlaté éře před nějakými 40-30 lety měli 4 týmy, které bojují o stupně vítězů, kdy jsme měli takhle vyrované pole, že celé startovní pole se ti vyjde do sekundy. To je mega a troufnu si opravdu říct, že ty zlaté časy má Formule 1 teď, takže si užívejme toho, že v tom jsme, protože to je pecka. To je fakt super. A já navážu ještě na ten slabý monopost. Mně se strašně líbí i to, co tomu předcházelo, protože Nico Hülkenberg, on nestartoval někde třeba z 5. místa, že by mu vyšla kvalifikace a něco takového. Ne. Nico Hülkenberg do nedělního závodu startoval z posledního místa na startovním roštu. O to víc presne. je... Toto je ešte akoby, že keď už doteraz toho nebolo dosť, tak toto ešte umocňuje celý ten zážitok z tej nedele. Přesně tak, že to nebylo ve smyslu takovém, že by mu vyšla kvalifikace a potom to betonoval, špuntoval, konec konců potom se budeme bavit o Gaslym a jeho skvělé defenzívě, to si myslím, že pak je také potřeba zmínit. Ne, Nico Hülkenberg opravdu, jasně, nahráli mu okolnosti do karet, ale na to se historie neptá a stejně si myslím, že ty stupně vítězů on měl opravdu velmi vydřené, protože nebyla žádná červená vlajka. OK, byly safety káry, jasně, ale zareagoval na to nejlépe Sauber. Vyladili pitstopy, mají tam Jonathana Wheatleyho z Red Bullu, takže ten tým opravdu skutečně postupně budují a začíná to vypadat trochu zase jako závodní tým a ne jako ta černozelená konzerva, která jezdila v loni. A to je prostě mega. To je super. A na ty stupně vítězů se zkrátka dostali svými chytrými tahy a tím, že Hülkenberg jel opravdu životní závod. Takže o to víc vlastně je to ještě umocněné, ta emoce, kterou já z toho mám, že to opravdu nebylo o tom, že by mu vypadali soupeři a on tam jenom kroužil a snažil se přežít. Fakt musel bojovat a bylo to skvělý. Ty už si to sám říkal, že od nějakého 40. kola si koukal jenom na rozdíl mezi Hamiltonem a Hülkenbergem. Hülkenberg byl schopen i odpovědět tomu tempu Lewise Hamiltona. Pořád si ho držel tak nějak na odstup. Myslím, že snad ve 2 kolech měl Hamilton příležitost a potom už Hülkenberg nedal nikomu prostor a to je prostě super. To je krásný a těším se, co předvede ještě, no. Aby som nejakože uzatvoril celý ten Sauber, tak mám tu ešte jednu myšlienku, ktorá sa absolútne netýka Hülkenberga, ale ukázala sa vďaka tomu pódiu Hülkenberga a to je to, že ja som po tomto víkende presvedčený, že Gabriel Bortoleto bude mať vynikajúcu kariéru ve jednotke. Že jeho budúcnosť je jasná a určite bude ve jednotke dlhé roky z jedného jediného dôvodu, tá mentalita. Že predstav si, že si mladý nováčik, extrémne namotivovaný a teraz ty, čo chceš urobiť primárne je poraziť toho tvojho tímového kolegu, ktorý je nejaký akože ostrielaný seniorný pilot a to je pre teba hlavný cieľ. A on zrazu na základe všetkých okolností, ktoré sa udiali a skvelou jazdou skončí na pódiu a teba prvé, čo napadne, je okamžite Hülkenberg iba vyskočil z toho monopostu a on hneď za ním šprintoval a išiel mu pogratulovať. Kdežto možno ďalších 8 alebo 7 z 10 pilotov v jeho pozícii by boli takí možno trošku zatrpknutí a povedali si, že sakra, to som chcel byť ja na tom pódiu a ja som sa tam videl. Ale on spravil úplne niečo opačné a možno si pamätáš, minulý rok spravil to isté Russell Hamiltonovi. Russell vypadol, neviem, či tam mal nejaké technické problémy alebo niečo, už si to presne nepamätám. A to byl v boji o vítězství. Presne tak, dokonca štartoval na pole position, ak sa nemýlim, minulý rok. A prvé, čo urobil, keď Hamilton vystúpil z toho monopostu, on tam bol prvý nastúpený a prvý mu gratuloval. A to bolo presne to isté, čo spravil Gabriel Bortoleto tento rok, spravil to Hülkenbergovi. To bola, ja som mal zimomriavky a mám dokonca zimomriavky aj teraz, keď o tom rozprávam. A vtedy tento moment ma presvedčil o tom, že
že on bude mať vynikajúcu kariéru v jednotke a ja sa iba teším na to, čo prinesú ďalšie sezóny. Já jsem vždy považoval Gabriela Bortoleta za ten, troufnu si říci, že asi největší talent, který nám letos do té Formule 1 přišel, nebo minimálně je v tuto chvíli tím nejkomplexnějším pilotem. On v první polovině sezóny nebyl tolik vidět, přeci tomu Sauberu trvalo nějakou dobu dostat se, alespoň před ty televizní záběry byly prvních 8 závodů prostě na posledních místech, takže není se moc divit, že tolik na očích nebyl, ale znovu připomenu, Gabriel Bortoleto má úplně jeden a ten samý životopis, jako má jistý Oscar Piastri, který ve své 3. sezóně bojuje o titul mistra světa. Přišel, v prvním roce vyhrál F3, šel do F2, v prvním roce hned vyhrál F2 a šel do F1. A už minulý týden, tuším, že to bylo, jsem tady říkal velmi podobný průběh i té jejich první sezóny, protože Oscar Piastri také začínal v naprostém traktoru. Je to neuvěřitelný říct o McLarenu, že před 2 lety byl traktor, ale je to tak. McLaren byl na startu v Bahrajnu před 2 lety, no nezavíte mě, ale jestli startoval Piastri 19. Ja mám taký pocit, že oni boli na posledných 2 pozíciách. Dokonce, je to i možný, takže velmi podobný průběh jako u Sauberu a myslím si, že pro toho nováčka je tohle naprosto perfektní, protože on není na očích. On přesně má teď ten první půlrok, kdy se seznámí s tím samotným světem F1, seznámí se s tím, jak fungovat v týmu F1. To je úplně něco jiného než v F2. V F2 vy jste najatý pilot, tady máš auto a prostě si jeď, nerozbínám to, ale v F2 to auto už vyvíjí, ale v F1 už to auto vyvíjí podle vašich potřeb. A to také chvilku trvá, než se do toho ten člověk zajede. Zvlášť, když je takhle mladý, všechno se u něj také velmi rychle změnilo za poslední 2 roky, to byl ještě v F3 dokonce. Takže je fajn, že ten Sauber byl ze začátku takhle špatný, minimálně pro něj, že tam na něj nebyl takový tlak. Nebylo tam to očekávání. A teď, jak se ten Sauber postupně zvedá, tak Gabriel Bortoleto může růst s tím Sauberem. Příští rok může růst s Audi. A potom má vedle sebe úžasného mentora, Nika Hülkenberga. No a až jednou Nico Hülkenberg skončí a jakože přeci jenom co si budeme, je mu 38, také nebude jezdit ve na dalších 10 let, tak to klidně můžete jeho otěži převzít Gabi Bortoleto a s tím Audi skutečně něco vybudovat, takže já s tím naprosto souhlasím. Naprosto do posledního puntíku. A ta jeho mentalita, proto říkám, mně přijde jako nejkomplexnější pilot, protože takhle by se nezachoval každý nováček, přesně tak. A Hulk akože pred sezónou povedal, respektíve keď už bol oznámený Bortoleto, že bude kolegom Hülkenberga, tak Hulk povedal, že on neplánuje byť nejakým mentorom alebo nejakým spôsobom mu dávať rady, že on sa vlastne chce sústrediť na seba a tú 3-ročnú zmluvu podpísal preto, aby doručoval výsledky, ale nie preto, aby mentoroval nejakého nováčika. A to nemyslel nejakým spôsobom zle alebo arogantne, to ale ne, povedal to skrátka tak, ako to je, ale ja si osobne myslím, že vďaka tomu prístupu, aký má Bortoleto, tak aj bez toho, aby Hülkenberg robil niečo priamo k nemu, tak ho mentoruje aj ako keby, že takým nejakým pasívnym spôsobom a akože fakt super, teším sa na neho a myslím si, že tie výsledky prídu v budúcnosti. To jsem chtěl teď přesně říct, ono také nepředpokládám, že by Nico Hülkenberg vzal Gabiho Bortoleta za ruku a řekl mu tak a tohle je kolo. A tohle je volant. Ne, to určitě ne, ale přesně tak tím pasivním způsobem. To, že Gabi Bortoleto může vnímat a vidět to, jak Nico Hülkenberg pracuje. To samé bylo i v Mercedesu, když přicházel George Russell, taky si nemyslím, že by Hamilton byl nadšený z toho, že tam přijde nějaký mladý šikovný Brit a určitě nebyl také v té pozici, aby Russellovi vysvětloval, co, jak má dělat, ale prostě na takovéhle úrovni motorsportu ty máš to vnímání jiné a ty to od něj prostě pochytíš, i když nechceš. Takže to jsou přesně ty důležité lekce, které teď Gabi Bortoleto má, takže myslím si, že on má velmi, velmi dobré základy pro to, aby na nich mohl v budoucích letech stavět. Takže super. No tak to by sme mali úvod. 25 minút. Myslím si, že v pohode, či? A tak jako tohle je zase téma, že jo, o kterém si myslím, že určitě bylo potřeba se pobavit a pořád ze mě mluví emoce, takže to mi nějak nevadí, že jsme to tady trošku natáhli. Pozri, ako som povedal, že
takéto veci sa nedejú každý víkend. Niekedy sa ani raz za sezónu takéto niečo neudeje. Takže podľa mňa si to treba užiť a treba to oslavovať a možno je aj teraz dobré, že je taká malá pauza, to nazvime, a trošku to nechá celú tú emóciu tak pekne vyznieť, lebo keby sme hneď skočili do ďalšieho víkendu a znovu by sa išlo jazdiť, tak možno by to prehlušila nejaká ďalšia správa, ale toto je super, že teraz to pekne doznie a Hulk si to určite zaslúži, všetku to velebenie a tie oslavy, ktoré teraz dostane, tak on si to 100% zaslúži. Rozhodně, souhlasím. Do posledního puntíku, ale teda už pokud nemáš teda ještě nějakou myšlenku, můžeme se od toho posunout. A mimochodem McLaren vyhrál v Británii. Áno. Nikto to sice nerieši. Asi se není čemu divit, ale řekl bych, že se také musíme pobavit o McLarenech, hlavně o jednom momentu, za chvilku na to půjdeme, ale začnu trošku jinak. Minulý týden jsme říkali, že to, co potřebuje Lando Norris, je přijít do Silverstone a vyhrát. Nikdy se mu nepovedlo vyhrát 2 závody za sebou. V Rakousku ukázal, že mu asi sedlo to nové přední zavěšení. Tady v Silverstone opět další vítězství, takže na vítězství to teď 5-4 ve prospěch Piastriho stále. Ale ten náskok se z 22 bodů zúžil na 8 a to si myslím, že je skvělá pozvánka pro druhou polovinu sezóny. Určite. Myslím si, že v aktuálnom stave, alebo kde sa nachádzame v tej sezóne, tak úplne inak ten šampionát by vyzeral, keby posledné 2 víkendy vyhral Oscar Piastri. A akože skôr sa tak snažím na to pozrieť nejakým takým nezaujatým okom, alebo ako to nazvať. A ako si povedal, do tej druhej polovice sezóny to bude ešte vynikajúca zápletka, lebo nechcem úplne trepať, že kde sme sa nachádzali o takomto čase minulý rok, ale myslím si, že ten rozostup medzi Verstappenom a Norrisom bol oveľa väčší a už sa to tam počítalo na 10 bodov, takže to, že je teraz ten rozostup medzi prvým a druhým iba 8 bodov, ja osobne vnímam pozitívne. Stále sa tam nejaké okolnosti, na základe ktorých Norris vyhral, ale to, že niekto spraví chybu a dostane penalizáciu, není jeho problém, takže on vlastne iba využil celú tú situáciu a je znovu akoby, že pekný príbeh. Bavili sme sa tu o tom minulý víkend, že by bolo super, keby vyhrá pred domácim publikom a aj sa mu to podarilo. Je to svojím spôsobom trošku škoda, že on možno kvôli alebo vďaka tomu Hülkenbergovi taký ten moment slávy až tak nedostane, lebo skôr presne, že ľudia budú oslavovať toho Hülkenberga, ale určite je to dobrý a skvelý výsledok a vlastne čo ma trošku zarazilo, ja som vedel, že sa to blíži tento víkend, že či už vyhrá Piastri alebo vyhrá Norris, tak oni vlastne jeden alebo druhý, keby vyhrajú, tak by dorovnali Charlesa Leclerca v počte víťazstiev v F1. Takže to ma akože keď som to nevedel túto štatistiku, tak ma to celkom zarazilo. No tak Norris na tom není o moc lépe, že on přeci jenom do F1 přišel rok po Leclercovi, takže ti to tam mají tak nějak jako podobný. Ale Oscar Piastri, že za 2,5 roku stihne to, co jeho kolegové a soupeři. No, myslím, že o Ferrari se potom ještě budeme chvilku bavit, takže to tam možná můžeme ještě trošičku rozebrat. Chvilku jako naposledy? Ne, teď fakt musíme chvilku, jako, protože nemůžeme zase dělat 3hodinovou epizodu. to si necháme na konec sezóny. Ale teď jsem ztratil nit, no. Prepač. Jo, v pohodě, ty jsi mluvil o těch vítězstvích, že jo? Jo, no tak pokud na konci roku jeden z nich bude mít titul mistra světa, tak myslím, že jim bude asi úplně jedno, jestli mají víc nebo klidně i méně vítězství než Charles Leclerc, takže to je asi v pohodě. Ale navážu na to, že je fajn, že to tomu Norrisovi vyšlo. Já jsem vůbec nevěděl, že se tam připravovala ta tribuna pro něj, ten Landoland, když jsi si to všimnul na konci hangár rovince. Takže to bylo taky jako pěkný, že i z tohoto momentu, a my jsme to i říkali, že
v zájmu toho, a teď jako neberte, že bychom byli nějací fanoušci Landa Norrise takový, že bychom tady chtěli zastínit Oscara Piastriho, to vůbec, ale v zájmu dramatičnosti toho šampionátu je fajn, že se to Norrisovi povedlo, protože teď zase trošičku překlonil to momentum na svoji stranu a já jsem teď strašně zvědavý na to, jak ten chladný Oscar Piastri, když v momentě, kdy začínají ubývat závody a vlastně se to tak nějak vykrystalizovává, že skutečně budeš bojovat o titul ty a tvůj týmový kolega, jestli začne dělat chybičky, jestli bude nervózní, nebo jestli to bude pořád problém jen u Landa Norrise, protože ono je těžký vést šampionát, je těžký být lídrem šampionátu vlastně už tak dlouhou dobu a ještě pořád velmi daleko do cíle. Není to asi úplně lehká pozice, takže jsem velmi zvědav a klidně se tam asi takhle můžeme oslím můstkem přemostit, protože Oscar Piastri chybu udělal. To, jak velkou, jak objektivní, určitě si k tomu řekneme své názory, ale faktem je, že udělal něco, čím si závod pokazil. A dávám ti slovo. No ja ti okamžite poviem, ako veľkú chybu urobil a tá chyba bola v prepočte 166 km v hodine a myslím si, že tam ako keby, že aj začína aj končí celá tá debata o tom. No spočiatku, kým som nevidel tento údaj, tak mi to prišlo ako keby, že také klasické pribrzdenie po tom, čo odchádza ten safety car, dostaneš tú informáciu, že vlastne začína sa pretekať a môžeš reštartovať tie preteky ako líder, takže si chce vlastne celé to pole pribrzdiť a spraviť si tam nejaký odstup od toho safety caru a následne vyraziť. No ale spomalil príliš moc. Vlastne tá telemetria ukázala, že išiel myslím, že z 218 na 52, ak správne počítam. Skrátka ten rozdiel bol, že pribrzdil o 166 km v hodine, čo mne osobne príde moc, hodne moc. A vlastne tí komisári to vyhodnotili tak, že vraj to bolo ako keby že nebezpečné pre tých pilotov za ním, čož akože myslím si, že je to pochopiteľné. Ja iba čo som nepochopil je to, že vraj veľmi podobne pribrzdil aj pri ďalšom reštarte, respektíve pri tom predošlom, teraz už úplne neviem, že aký bol sled týchto reštartov a bolo tam vlastne podobne namerané číslo na tej telemetrii a ten priestupok nebol trestaný a vlastne bol iba potrestaný tento druhý, konkrétne 10 sekundovou penalizáciou. Toto si úplne z pohľadu komisárov neviem vysvetliť. Pýtal sa ma na to jeden chalanisko aj na Instagrame. Neviem, či mu to spočítali, to mi príde ako, že asi by sa to nemalo diať, že niekomu niečo spočítavaš. Jakože by ti násobili trest? Takhle to myslíš? Že by nedostal 5 a takhle teda už to nie, že keby to spraví raz, že OK, ale že ako náhle to spravil druhýkrát, tak už nie OK. Čož mne príde ako dvojitý meter a nerozumiem tomu, ale tu nechcem akoby, že robiť nejaké závery. Ja sa venujem akoby, že tomu, čo sa udialo a za čo bola udelená penalizácia a myslím si, že s odstupom času, aj keď počas pretekov by som povedal, že by som to netrestal, tak s odstupom času, keď som videl tú telemetriu, tak myslím si, že to bolo vyhodnotené správne. Tady nastává strašně zvláštní efekt u nás dvou, protože já to mám téměř 100% obráceně. OK. Vysvětlím to. Já v momentě, kdy jsem viděl, jak tam fakt brzdí a myslím si, že hned bezprostředně po závodě i bylo potom na Twitteru nebo přímo i na oficiálních stránkách FIA, na které také velmi často koukám, což vám také doporučuju. Pokud jste znalí angličtiny, tak ta stránka je veřejně dostupná a máte tam i normálně výtisk všech dokumentů, důvody, udělení všech penalizací a tak dále. A je to super. Velmi vám to dokáže pomoci i při objasňování některých velmi zvláštních momentů, třeba které byly trestány a které zase ne. To jsem odbočil. Zpátky k tématu Piastri. Tak v té zprávě bylo, že Oscar Piastri zpomalil zhruba o nějakých 60 barů.
což je jednotka, kterou se měří síla stisku brzdy ve Formuli 1. A 60 barů je fakt hodně. Vychází to přesně tak, je to téměř nějakých těch 160 km za hodinu. F1 si myslím, že se dá ubrzdit dokonce nějakých 120 barech, jako abyste ji zastavili úplně. Takže není to tak, že by ji se šlápnul úplně, ale tak zhruba na polovinu. Někdo argumentoval tím, proč teda Russell v Kanadě nedostal penalizaci, když tam udělal velmi podobné tomu, co udělal Piastri, tak tam Russell zpomalil o 30 barů, takže o polovinu ještě méně než Piastri, proto tam bylo bez trestu. A v ten moment jsem si řekl, OK, tak jako co se řeší? Prostě tam zpomalil velmi pomalu. Viděli jsme, že to, já nechci říct, že to bylo vyloženě nebezpečné nebo vyloženě riskantní, já z toho zase nechci dělat větší drama, než z toho nutně musí být, ale je pravda, že minimálně Max Verstappen se tím nechal hodně nachytat. Poměrně hodně. Piastri Verstappena zaskočil. No. A byl bych s tebou. Řekl bych OK, penalizace 10 sekund. Asi tvrdý, ale OK. Chápu, proč to jakoby udělali. Ještě pršelo, nezahřátý pneumatiky, mohla tam být kaluž, mohlo z toho být jakoby větší neštěstí. Naštěstí ne, ale nicméně potom, když na mě vyběhla ta telemetrie a on udělal dvakrát jednu a tu samou věc a za tu první nebyl potrestaný, tak právě to ve mně nechává takovou tu pachuť a říkám si, tyjo, tak jak je teda sakra možný, že poprvé se mu to propeklo a po druhý ne? Táto otázka je správna. Akože absolútne s týmto nerozporujem. A právě to je ten důvod, proč já jsem z toho takhle rozpolcený, protože ono teda ve finále asi, když to udělal poprvé, tak to asi bylo v pohodě a v mezích pravidel, nevím. A po druhý už to tak jako nebylo. Tak to je právě to, co si tam jakoby říkám, že když to teda nebylo nutně penalizováno na poprvé, tak proč tam přišla penalizace po druhý? Nebo když to udělal po druhý? A říkám si teda, a bylo teda nutný jako ho teda penalizovat, když poprvé to bylo úplně v pohodě. Já neříkám, podle mě jakoby ta penalizace byla zasloužená jako za ten samotný prohřešek, ale v tom případě tedy neměl dostat 10, ale 20. Respektive 10 je to dvojitý za metr, první, úplně, 10 že... za ten druhý. Takže to je právě jakoby ta věc, která mě tam tak jakoby znejišťuje a nedokážu říci vyloženě, no prostě tam takovou tu pachuť pořád, takhle to asi řeknu. Protože mi to přijde minimálně jako velmi, velmi zvláštní, že se prostě jednou ten prohřešek potrestá, po druhý ne. Nevím. Nedává to velmi zmysel. Nedává právě. Já jsem se potom koukal ještě do pravidel, jak je to tam psáno. Mě to baví tadyhle ty věci, měl jsem hodně volného času, když jsem se vracel z Prahy. A bylo tam vypsáno, že vlastně lídr závodu musí tak nějak plus minus udržovat rychlost, kterou má, když safety car zhasne ta svá žlutá světla na konci druhého sektoru. V tom třetím už si jakoby jezdec volí tu rychlost sám. Je to velmi typické, když vidíte, že ten safety car poodjíždí a lídr už si připravuje, kde ten restart provede. A tam je jakoby na něm, jaké to tempo zvolí, ale musí to být postupné. Není přesně možné, aby najednou zpomalil o 160 km za sekundu. Nebo o 160 km prostě, aby zpomalil. Muselo by to být takovou tou setrvačností postupně zpomalovat. To neudělal, tak tam jsem si říkal asi OK, tak proto, ale mi tam pořád nevychází ten první případ teda, no. To je prostě divný. Je toto vlastne, že si rozporujú niečím, čo sa stalo a vlastne sa stalo niečo veľmi podobné a za to dali penalizáciu, za to prvé nedali. Toto je na tomto zvláštne, čo ja absolútne akoby že nespochybňujem, ani som tým nechcel povedať, aby to nejako že nevyznelo zle, že to není zvláštne. Je to veľmi zvláštne, prečo to prvýkrát nepenalizovali a druhýkrát už to zrazu penalizovali a akože 10 sekundovou penalizáciou, čo je docela hodne. Neviem si to vysvetliť, nevidel som žiadne na to vysvetlenie, tým pádom nemám k tej debate ako prispieť a radšej som sa vyjadril iba k tomu už vlastne penalizovanému prehrešku, ktorý si myslím, že bol vyhodnotený správne.
Jo, tak tam já s tebou také souhlasím, já s tebou také nechci vůbec si jakoby se dostat do nějakého křížku nebo něco takového. Já souhlasím, že ta penalizace tam být měla, jenom teda nepochopím, proč ta penalizace nepřišla dvakrát, ale jenom jednou. To je celý, co k tomu takhle řeknu. Ale jinak jako souhlasím s tím, že to bylo hodně divoký ze strany Piastriho. Súhlasím, presne tak. No a potom tam byl ještě jeden moment. Keď sa pýtal dopredu? Ano, když se ptal svého týmu, že vlastně je to nefér, aby v zájmu toho, aby tým byl férový, tak by vlastně měl Lando znovu Oscara před sebe pustit, že ta penalizace byla neférová. Tak to zajímavý. Nerozumiem tomu. Akože takto. Keby išlo iba čisto o moju reakciu, tak si hovorím, že kámo, ty si naivný, že toto skúšaš, ale keď sa na to pozriem akoby, že trošku s chladnou hlavou, tak ten pilot vlastne chce vyskúšať všetko, čo sa dá. Všetko, čo sa dá, aby zvíťazil a aby skončil prvý. Úplne tomu rozumiem a už sa tu nehráme na to, že aby vyhral závod, už sa tu hráme na to, že skutočne ide o ten titul majstra sveta. Takže úplne tomu rozumiem, že to skúšal, len mi to prišlo zvláštne, ako to sformuloval, že aby sme boli úplne féroví, tak by sme to mali teraz vymeniť. Nerozumiem tomu. Nerozumiem tomu, že kde to vlastne v tej emócii videl, že aby sme boli féroví, lebo vlastne férovo to skončilo tak, ako to skončilo. On bol potrestaný za niečo, čo urobil a vybavené. Takže tak. A možno je ešte super, že oni mali taký náskok, aký mali, oba tie McLareny, že už nikto vlastne nemôže teraz ani rozporovať to, či mala prísť ďalšia 10-sekundová penalizácia, aby spadol ďalej, aby bol niekto iný zase na pódiu a tak ďalej a tak ďalej. Je to dobré tak, ako to skončilo, že vlastne OK, asi tam nastala nejaká chyba, čo sa týka toho vyhodnotenia tých penalizácií a možno mali byť dve, možno nemali byť dve, ale aspoň toto už nemusíme riešiť, lebo je to irelevantné. Hülkenberg by skončil tretí, aj keby Piastri dostane 20-sekundovú penalizáciu. Dokonce měl půl minuty, takže by klidně mohl dostat ještě další 3 Piastry. Ne, ale právě proto jsem chtěl říct, že o to víc nechápu, že tam ta druhá penalizace nebyla, protože to je přesně takový ten moment, vlk se nažral, koza zůstala celá, protože výsledek by ti to už neovlivnilo, ale vlastně mohl by si obhájit to, že hele, ale trest dostal. To, že měl takhle velký náskok, to my už s tím nic neuděláme. Ale dobrý, k tomu se nebudeme vracet, to už jsme nějak zakončili, jenom rychlé myšlenky k tomu, Piastrimu, jak se snažil dostat před Norrise přes nějakou týmovou režii. Řekl jsi to velmi pěkně, prostě asi jakožto závodní pilot, kterému jde o titul, tak to prostě zkusí. Možná asi i věděl, že se to prostě nepotká s úspěchem u McLarenu, ale jen tam takhle jako hodit takovou tu pomyslnou vlaštovku nebo něco takového, jen to prostě jako takhle zkusil. Neviděl bych na tom asi nic negativního, myslím si, že být to opačně, tak Norris by to možná zkusil taky. Kdo ví, v jiných týmech by to možná udělali ti jezdci stejně tak, takže tam si myslím, že asi není úplně důvod tady nějak Piastri osočovat z toho, že se snažil nějakým nekalým způsobem od Norrise získat pozici zpět nebo tak. Určitě ne. Prostě to zkusil, nevyšlo, bere druhý místo, pořád je lídr šampionátu. No a keď mám prejsť akože ďalej, tak pred víkendom som si myslel, ešte keby si sa ma opýtal v piatok alebo v sobotu, že v spojitosti s Maxom Verstappenom sa budeme baviť o úplne iných veciach a absolútne by som nečakal, že spraví niečo, čo som, no premýšľam, že či som to od neho ešte vlastne videl. To bola veľmi netradične taká možno až lacná chyba v jeho podaní. Po tom vlastne reštarte, o ktorom sme sa teraz bavili, že Oscar Piastri za neho dostal tú penalizáciu, tak Max Verstappen vlastne hneď po tej prvej zákrute po reštarte sa roztočil do hodín a následne myslím, že sa prepadol na nejaké 10. alebo 11. miesto a odvtedy to bolo vlastne, že všetko zle
čo sa týka jeho nejakého jazdenia, strašne nadával na to, že nemá grip a že to auto absolútne nefunguje a nakoniec skončil 5. Čože keď si tak vezmeš, tak stále ešte to vlastne polepil a zachránil relatívne dobre, ale no, netradičná chyba podľa mňa v jeho podaní. To je právě to, vem si, že Max Verstappen se roztočil při druhém restartu. Propadl se na 10. místo. Auto neměl vyladěné, protože to nastavení Red Bullu s tím plochým zadním křídlem bylo dělané na suché podmínky. A co jsem koukal, tak 4 z 5 předpovědí, 4 z 5 radarů ukazovalo, že nemá pršet během neděle nebo během závodu F1. Jedna jediná předpověď ukazovala, že by mohlo mrholit. A tak se s tím tak jako počítalo, asi, že bude sucho. Bum, přišel déšť, takže to auto samo o sobě bylo náchylnější k těm chybám. Takže špatně nastavené auto, špatný druhý restart, také tam párkrát pokusil ten slavný anglický trávník, byl velmi často na Maxe Verstappena i mimo trať a skončí 5. To je jako ve finále, když to řekneš takhle, že dojel 5., tak to nezní vůbec špatně. No hlavně, když tak koukneš na tu nodu. No, to jo, no. To je velké trápení, ano. Si myslím, že ty první 2 závody, které Tsunoda v Red Bullu měl, tak byly ještě celkem OK, řekneme, potřebuje to čas, ale já si troufám říci, že vydržet tam s Liamem Lawsonem, tak Liam Lawson teď bude zajíždět lepší výsledky než Yuki Tsunoda. A to není tak, že bych byl opilý tím rohlíkem z toho, že minulý týden zajel Lawson 6. místo v Rakousku. Ne, myslím si, že to je prostě dáno tím, že každý ten pilot potřebuje čas. A myslím si, že teď přichází jakési období temna pro tu druhou sedačku, ale troufám si říci, že při správném coachingu toho jezdce a při troše to je slovo. Prostě, aby tam byla snaha pomoci. To ti neporadím. V pohodě. Prostě při troše té píle pomoci tomu druhému jezdci si myslím, že by to ve finále nemusela být taková tragédie. Jenže tomu Tsunodovi tam asi jako nikdo nechce pomoct, nebo já nevím, co se s ním stalo, protože pamatuju si v Bahrajnu jsme řekli, to dojel asi tuším 9. a říkáme, hele v pohodě, získal 2 body, ono to nějak půjde. No, jde to, no, ale od 10 k 5. No, veď práve toto, že ono to, že keby sme videli aspoň, že postupne po 10 sa zlepšuje a tie výsledky idú k lepšiemu, tak OK, povieme si, že dajme mu čas a počkáme. A ja mám pocit, že to vlastne ide stále k horšiemu a horšiemu a na tom je najhoršie to, aby sa vlastne nestal podobný scenár ako so Sergiom Perezom, že on sa už dostal do takej špirály, že už z nej nedokázal vyskočiť a vlastne výsledkom toho bolo to, že ho to na konci sezóny vyplulo a vyhodili ho z toho Red Bullu. Koho tam on zostrelil, ten Tsunoda? Nebyl to jeden z Haasů? Mne sa zdá, že to bol Haas. Mne sa tiež zdá, že to bol Haas a to bolo vlastne, že on druhý víkend po sebe úplne rovnakým spôsobom si doslova, že odfajčil celý víkend. Jedným zbytočným ťahom, dokonca tu by som povedal, že ešte viacej zbytočným, lebo to bolo umocnené tým počasím a tými podmienkami. Bolo tam mokro a vlastne tie podmienky boli veľmi zrádne. A vlastne znovu 10-sekundová penalizácia, ktorá vás odsunie úplne nakoniec a neviem, vo výsledku skončil druhý víkend po sebe posledný, tentokrát ako jediný pilot dostal celé jedno kolo, takže absolútna tragédia. Přitom ta kvalifikace nebyla zase taková tragédie. Jasně, dobrý, nebyla to Q3, ale myslím, že startoval 11. Jdem sa pozrieť. Že to ještě ve finále jakoby nebylo tak špatné, aby měl jakoby rychlost na to být poslední. 12. Nebo OK, tak 12. No tak stejně. Není to ještě jako taková ta
tragédie, co byla minulý týden v Rakousku. Nevím, je to fakt zvláštní, no a já se jako trochu bojím toho, že v Red Bullu přijdou změny. Tuším. Myslíš, že ještě teraz počas sezóny? No jako Helmut Marko říká, že to Yuki Tsunoda dokrouží. A tak on už toho narozprával. Právě, taky jako pamatuju si hned po Číně, to bylo, že no jako my Liemelovi vlastně pomůžeme. No tak jako v Japonsku už, jako oni mu ve finále pomohli, že jo, jako tím, že se přesunul do Racing Bulls, ale představoval jsem si to pomoct trochu jinak, takže uvidíme. No. Já si myslím, že oni teď asi ani nemají koho tam dát. Podle mě Racing Bulls ten Hadjara na víkendy zamyká do klece, abys neměl šanci se pobavit s někým z Red Bullu. No a Arvida Lindblada tam nemůžeš šoupnout. Nebo nemůžeš. V zájmu jeho zdraví, v zájmu jeho kariéry ho tam nemůžou šoupnout prostě. Takže já si myslím, že minimálně tento rok to opravdu jako Yuki Tsunoda dokončí, ale bojím se té zimy. To si myslím, že to asi úplně nedopadne pro Yukiho. Hlavne to, že ja mám pocit, že alebo to už sme tu riešili, že oni sa dostali do takej pozície, kedy vlastne vyčerpali si akoby, že na teraz všetky možnosti, ktoré majú, že oni nemajú teraz nejakú kartu, že hodiť tam toho Lindblada by bolo vlastne rovnaká chyba. Že on by potreboval sezónu 2 niekde sa vyjazdiť presne Racing Bulls alebo tak a potom možno, ak ukáže, že na to má, čo nespochybňujem. Ale oni vlastne v tomto momente a skutočne môžeme kľudne premostiť, že ak by Max Verstappen sa nejakým zázračným spôsobom dohodol s Totom Wolffom, tak ja si dovolím tvrdiť, že ten Red Bull nie, že bude polovičný, ale bude nejaký. Bude poslední. Presne tak. No, tak jdeme na to teda. Na téma, které jsem si myslel, že řešit nebudeme letos. Nakonec to vypadá, že to asi je trochu více reálné, než jenom nějaké mediální hry mezi Russellem a Totem Wolffem. A zdá se, že Max Verstappen, nebo takhle, skutečně určitě se něco děje v zákulisí. Určitě spolu ty strany vyjednávají. A teď by mě zajímalo, jak se fakt dohodnou. A pokud to teda rovnou přemostím na toho Maxe Verstappena, protože u Yuki si myslím, že řečeno bylo asi už dost, i vzhledem na to, co v závodě nepředvedl, a tam si myslím, že je asi hotovo. Možná. Tak když se budeme bavit přímo o Maxovi, mně to pořád přijde jako nějaká jako velká divočina. Mně se furt jakoby přijde hrozně divoký, že by najednou Max Verstappen odešel. Na straně druhé, pokud si dám 2 a 2 dohromady a vzhledem k tomu, že my máme ty informace, nebo náznaky o tom, že Mercedes postavil další raketu, co se týče motorů. Krásný příklad je, jak na jaře razantně byli proti tomu, aby se prodlužovaly aktuální pohonné jednotky, protože to po Číně tuším bylo na stole, že se o tom bude hlasovat a Mercedes a všichni zákazníci Mercedesu okamžitě prostě ne, tak si myslím, že asi jako tuší, že na tom nebudou úplně špatně. A Max Verstappen je velmi chytrý kluk a on je srdcem závodník. Max Verstappen si myslím, že je ten největší závodník, který ve Formuli 1 je, co se týče té povahy. On nepotřebuje jezdit na promítání filmu s Bradem Pittem, on nepotřebuje tamhle PR akce, ne. Teď on odjede z Formulí a začne jezdit GTčka, protože ho prostě baví závodění a chce vyhrávat. On je tím posedlý, on je takhle vychovaný, prostě vyhrávat. No a pokud si dá tady hned všechny... Ja si myslel, že to bol Franz Hermann. Tak možná jsem propálil něco, co ne? To jsem asi neměl. Srandujem, prepáč, pokračuj. Jste v pohodě, já jsem rád, že to je takhle uvolněný. A pokud si Max Verstappen dá 2 a 2 dohromady, tak mu vyjde z toho, že v Mercedesu má pravděpodobně v
v nějaké té dohledné budoucnosti, během které ještě Max Verstappen bude závodit, větší šance než s Red Bullem. Protože já klidně i věřím tomu, že Red Bull postaví dobrý auto. On může postavit nejlepší auto ze všech. Ale Red Bull Powertrains ve spojení s Fordem, ten má zlomek zaměstnanců, co má Mercedes v té motorárně. To prostě nemusí být raketový inženýr, aby ti došlo, co tím chci říci. To nejde jako s takovýmhle kolosem konkurovat, nebo s Ferrari. Myslím si, že a navíc Ford nemá absolutně žádné zkušenosti s F1 světem, nemá zkušenosti, nebo takhle, než to začnete vypisovat s tou moderní érou Formule 1, jo, takhle, tak nemá žádné zkušenosti, takže mi to jako dává smysl, že by Max Verstappen skutečně pláchnul, ale přijde mi to hrozně divoký. I z pohledu Mercedesu. Koho by si jako dal pryč? Dal by si pryč Russella, nebo by si dal pryč Antonelliho? Protože... Kámo, vůbec netuším. Protože teď jsme to řešili i na Nově právě se Zdendou, s spolukomentátorem F3. My jsme se o tom nějak bavili po přenosu a říkám, tyjo, jako teď si vem být v kůži toho Russella, že Toto Wolff tě 3 roky nechá vytrápit ve slaboučkém Williamsu, který si obody ani neškrtl. Nějakým zázrakem potom Russell v té poslední sezóně s nimi nějak jako dal dohromady. Potom tě přesunu do toho áčkového vysněného Mercedesu, že půjdeš mistrem světa. 4 roky se trápíš s konceptem, který na začátku nové éry posrali, s prominutím. A v momentě, kdy to opět zase vypadá, že přijde ta... Říkám, že to tak vypadá, ne, že to tak bude, ale vše nasvědčuje tomu, že Mercedes bude zase tím týmem, který by mohl bojovat o titul mistra světa. Tak tě toto Wolff vykopne. To si myslím, že by bylo docela dost jako krutý. Moja teória bola taká, že tento víkend sa dozvieme oznámenie novej zmluvy pre Georgea Russella. Odhadoval som to na takú sobotu. Mm-hmm. A to sa nestalo. A na tomto vlastne padá celá taká takéto sebavedomie vo mne v to, že sa vlastne nič nestane ohľadom tohto. Takže odteraz už nemám absolútne žiadnu istotu v ničom a pripúšťam, že sa kľudne môže stať aj to, že sa ten prestup udeje. Lebo vlastne to, na čom som zakladal tú svoju teóriu, tak sa nepotvrdilo. Takže myslím si, že je jasné, že sa tam niečo pečie, lebo kde inde by sa dala oznámiť nová zmluva pre Georgea Russella ako na Silverstone počas domácej veľkej ceny. Takže to je akoby, že tá najlepšia príležitosť. Tiež mi to príde crazy a prečítal som si už aj také názory, ako že Verstappen sa po 4 tituloch snaží opustiť potápajúcu sa loď hneď ako sa akože prestalo dariť, rovnako ako to spravil Vettel a odišiel do Ferrari. Ja by som chcel iba povedať, že nech sa tí ľudia zamyslia, že to by bola vlastne ich situácia a týkalo by sa to ich práce, skutočnej práce, ktorú vykonávajú každý deň a chodia tam a v tej práci by sa zrazu niečo pokazilo, zmenilo by sa vedenie, alebo možno by sa ani nezmenilo vedenie, ale skrátka šéf by sa začal chovať ako idiot. Pomenilo by sa pár kolegov, s ktorými už by si nesadol tak, ako si sadol s tými predošlými. Do toho ti šéf začne posílat pindíky přes WhatsApp. To sa nepotvrdilo. Pardon. A skrátka tá atmosféra už není taká pohodová, ako bola predtým a ty si povieš, že OK, tak mne sa toto nepáči, lebo celkovo asi tu ani nemám nejakú budúcnosť, ani to na mňa nejako nevplýva dobre, ide tu od 10 k 5 a zrazu dostaneš akože lukratívnu ponuku z úplne inej firmy, tak akože myslím si, že by nás to lákalo zmeniť tú prácu. A podľa mňa je to o tom istom, že pekne si to povedal, on je skrátka závodník, chce pretekať, alebo teda pretekár, aby som bol spisovný, chce pretekať. Myslíš spisovný? Závodník je v pohodě slovo?
po slovensky nie, že vraj. Okay. No a skrátka on chce byť v monoposte, kde má najväčšiu šancu na to, aby vyhral. A to isté si po 4 tituloch myslel možno aj Sepp, keď išiel do Ferrari, že toto bude miesto, kde ja môžem vyhrávať ďalšie tituly. Bohužiaľ to neklaplo, aj keď myslím si, že on veľmi chcel. A akože čo sa týka nejakej teórie, že na papieri, mne to dáva absolútne z pohľadu Maxa Verstappena zmysel. Všetko, ale že absolútne všetko nasvedčuje tomu, že ten Red Bull ide dolu vodou. Stačí sa pozrieť vedľa do garáže, ako to vyzerá a stačí sa pozrieť na to všetko, čo sa tam udialo za povedzme posledný rok alebo rok a pol a Boh vie, ako vôbec tam idú tie správy o tom motore pre budúcu sezónu. Možno tam on má tiež ako keby, že nejaké kontrolky, ktoré mu blikajú, že tak toto naozaj nevyzerá dobre. Naopak ti zavolá Toto Wolff a povie ti, že bráško, tu sme postavili akože brutálnu raketu a budúci rok budeme na 100% vyhrávať. Je to zaujímavé. Myslím si, že je to aj taká situácia pre Verstappena, z ktorej môže vytrieskať extrémne veľa peňazí. Nehovorím, že to je jeho primárny cieľ. Primárny cieľ si povedal ty. Vyhrávať. To je jeho primárny cieľ. Ale či už zostane v Red Bulle alebo sa niekam posunie, tak môže z toho vytrieskať najväčšiu zmluvu, akú sme v F1 vôbec doteraz videli. A keď sa mám akože vyjadriť k tomu, že či vymeniť Russella, či vymeniť Antonelliho, ja absolútne netuším. Neviem si predstaviť Tota Wolffa, že by zarezal jedného alebo druhého. Absolútne si to neviem predstaviť. Takže toto je pre mňa taká šachmat situácia, respektíve taká patová situácia, že neviem, čo mám urobiť a neviem, čo si mám o tom myslieť. Neviem, čo by som v jeho koži urobil. Dvě věci ještě mám já. Co se týče nějakých výtek na stranu Maxe Verstappena nebo Sebastiana Vettela, že oni jeden rok nevyhrávají a jdou pryč. Ty si to pojmenoval krásně. Red Bull se rozpadá interně. Začalo to Newey, odešel Jonathan Wheatley, do toho tam má Jos Verstappen velmi vyostřený vztah s Christianem Hornerem. Snaží se toho Hornera vyštípat a tak dále. Pořád je tam to napětí. Oni to pořád tak jako sice to asi jako mediálně vyšumělo, už to asi nikoho nezajímá, to, co se odehrávalo na začátku loňského roku s těmi pindíky a WhatsAppy. Ale to tam prostě pořád je v tom týmu. To není tak, že by najednou všichni na to zapomněli a že vlastně Horner je úžasný felák a pojďme s ním na pivo. Myslím si, že tam tu zášť jako má a to je ten důvod, proč například do Rakouska opět i letos, stejně jako loni přijeli thajští majitelé Red Bullu. Protože Red Bull, pokud nevíte, vlastní dvě společnosti, jedna část je v Rakousku, druhá část je v Thajsku a ta thajská strana zase naopak velmi podporuje Christiana Hornera, ta rakouská právě tolik ne. A tam se to mele, tam je hra o trůny takhle hezky v pozadí nám skrytá. V tom Max Verstappen přesně nemá žádného týmového kolegu. Ten tým nese 4 roky poslední, možná teda ani nekřižím Perezovi, tak 2-3 roky už určitě nese na zádech on sám. Do toho teď přesně přestaneš vyhrávat, takže si ti odeber ta jediná radost, kterou vlastně v tom týmu teď máš, tak ta už tam taky není. A zavolá ti prostě přesně tak Toto Wolff s mega kontraktem. Jasně, o peníze ti tolik nejde, ale máš tam zase perspektivu toho, že to je vesměs klidné prostředí, protože od doby, co nastoupil Toto Wolff, tak tam došlo jenom k pár změnám personálním, takže ten tým je stabilní. S Totem Wolffem si celkem rozumíš, protože předtím, než Max Verstappen začal závodit ve Formuli 1, tak byl právě velmi úzce spjat s Totem Wolffem. On dokonce i Max Verstappen měl být v jezdecké akademii Mercedesu, ale Red Bull vyložil situace, takže i taková ta ješitnost Wolffa, že už jednou mu ten Max utekl, teď má další šanci, tak o to větší kontrakt mu nabídne. No a Max, když bude vědět, že bude vyhrávat a ještě na tom zase nádherně zarobí, jako kdo by nepodepsal. Idiot by nepodepsal s prominutím. Takže asi tak. A ta věc s Kimim a s Russellem,
Já jsem... není to moje myšlenka, jo? Rovnou říkám, není to má myšlenka. Nejdeš povedať to s tým Alpinom. Jdu říct to s tím Alpinem. Dobre, here we go. Není to moje myšlenka, je to myšlenka Pepy Krále, protože mě to vlastně tak jako zaujalo, že ono je to vlastně tak jako bizarní a nelogický, až mi to vlastně jako dává smysl celkem. Protože přesně tak, to, co řekl Pepa, Kimi je mladý, Flavio je businessman, takže pokud mu ta Mercedes, který mimochodem od příštího roku bude Alpinu dodávat motory, ještě hodí Kimiho Antonelliho, šikovného kluka, který už se letos osvědčil, a mít kombo Russell Verstappen. Ale to už hodně spekulujeme, to si myslím, že je hodně divoký. To asi pořád spíš myslím, že pravděpodobnější je ten scénář, že by šel pryč George a místo něj by šel Max. Ale jen jsem to takhle chtěl hodit, zajímá mě tvůj názor. Neviem, čo mám na to povedať. Ja som to videl tiež, nevidel som to teda zo strany Pepu Krála, ale videl som to v nejakom inom zahraničnom podcaste. Kámo, neviem. Mne to príde... Už je překombinovaný hodně, mi přijde. Také akoby, že z videohry OK, ale až too much na mňa osobne na to, aby sa to udialo, že až moc crazy. No, pozri. Za dvojicu Russell Verstappen by som bol ochotný zaplatiť, aby som sa na to mohol pozerať. Kámo, ja taký. To by bolo divadlo, to by bolo fakt, že super, ale neviem, nechcel som vysloviť túto myšlenku, ale poviem ju. Ja viem, že to je svet, v ktorom vlastne každý pozerá iba na seba a na svoj vlastný prospech a aby vlastne bolo dobré pre neho. Ale ja stále toho Tota Wolffa vnímam, že aj to, čo spravil vtedy s Bottasom, že vlastne keď Bottas už odchádzal z Mercedesu, nahradil ho Russell, tak vlastne dohodol ten deal do Alfa Romeo, aby tam Bottas mohol vlastne v tej Formule 1 pokračovať. Ja stále ho vnímam tak, že on je síce extrémny biznismen a vie proste tieto veci, vie v tom behať a tak ďalej, ale od tých ľudí, ktorých má okolo seba, tak sa dokáže akoby, že nazvime to v úvodzovkách postarať. Neviem, že či by to proste, že či ten plán je do toho Alpinu alebo niekam inám. To netuším, ale neviem. Príde mi to trošku moc crazy na to, aby sa to stalo, ale pozrieme sa, kde máme Hamiltona. Nikdy nehovor nikdy asi. Stále si myslím, že sa to nestane. Stále si myslím, že Verstappen zostane tam, kde je a možno z toho vytrieská brutálny kontrakt od Red Bullu a Russell s Antonellem zostanú v Mercedese. I to se samozřejmě může stát. Já tady nechci teď říkat, abyste si vsadili na to, že Max bude od příštího roku v Mercedesu, to zase ne. Tam se asi můžou stát ty scénáře, které jsme teď popsali, býma teda asi toho Alpinu, myslím, že to je hodně divoký. To si spíš myslím, že by došlo k výměně Russell Verstappen, ale pojďme od toho. Tohle si myslím, že se dozvíme až nějak v průběhu léta. Až se to dozvíme, tak určitě si o tom popovídáme. Ešte možno rýchlovka, jedna veta k tomu, že s tými informáciami, ktoré máme, ako to vyzerá s Mercedesom pre budúcu sezónu, tak spojenie Verstappen Mercedes má potenciál na ďalšie 4 tituly v rade. Zní to strašidelně. Takhle, asi tak, no. Zní to hodně jako strašidelně, takže uvidíme. To si myslím, že ví teď asi jenom ten nejužší tým u Maxe a nejužší tým u Tota Wolffa. A jenom čas ukáže. Jakmile to vyjde ven, tak si myslím, že bude velmi zajímavá debata. Ale posuňme to teď ještě teda trochu dál, tohle ještě teda nechme chvilku dozrát. Máme co říct k Ferrari? Myslím, že jako u Hamiltona asi udělal, co musel, tak nějak jako tedy minimalizoval škody. Nebyly to stupně vítězů, OK, ale zdálo se mi, že prostě během toho víkendu je konečně jako rychlostně na úrovni Charlesa Leclerca.
Uvidíme, zda to bylo jako nějaká jednorázovka, nebo zda mu prostě jen sedl ten Silverstone, který Hamilton zná naspaměť, a nebo jestli se skutečně už začíná Hamilton přibližovat Leclercovi a u Leclerca, no, tam to prostě asi velmi slušně a zjednodušeně nevyšlo. Ja si práve naopak myslím, že Hamilton bude brutálne sklamaný po tomto víkende. Jako bude, to určitě bude, ale když se na to koukneš zpětně, tak to jakoby chápu, že chtěl asi mít stupně vítězů, ale nebyla to zas až taková tragédie, za kterou by teď měl chodit kanálama, takhle to chci říct. No, on podľa mňa, preto som to tak načrtol, že on podľa mňa po piatku očakával, že možno dokáže aj vyhrať. No to ja taky lebo som očakával. Ten piatok vlastne ich tak namlsal, že zistil, že OK, tak my tu máme vlastne rýchlosť a dokážeme akože konkurovať a zrazu skončí 40 sekúnd za víťazom, štvrtý, bez pódia. Myslím si, že bude sklamaný. Stále na tej odvrátenej strane je to také, že štvrté miesto je dobré. Je to fajn, ale určite myslím si, že po piatku on sa videl niekde vyššie. A k tomu Leclercovi, no oni to skúsili v tom formation kole prezúť. Aj pri tom Russellovi, aj pri tom Leclercovi sa ukázalo, že ten gamble sa neoplatil a celkovo ten Leclerc sa extrémne trápil. Vlastne pripravil pravdepodobne aj Sainza o body a bola to tragédia v jeho podaní. Po dlouhé době velmi špatný závod od Leclerca. To asi jo, prostě mu to nevyšlo, krom té špatné strategie udělal i právě řadu jezdeckých chyb, tak myslím si, že on byl snad 5x, 6x na trávě, fakt jako byl hodně často jako mimo. Vidíš to, ještě se štěstím, že to nezabořil někde v kačírku a nemohl by kvůli tomu vyjet. To se nestalo, ono ve finále ale skončil 14. s tím, že za tebou skončil jenom Yuki Tsunoda, tak asi by to taková tragédie nebyla. Pozitivní ale je, to chci říci, že Ferrari, a to teda teď jako bez srandy, minulý týden jsme tady říkali, že Ferrari zařezalo strategicky Hamiltona. Troufnu si říct, že Hamilton měl minulý týden v Rakousku chuť bojovat a zkusit něco jiného. Tady to pro změnu zkusil Leclerc a bylo mu to umožněno. Což si myslím, že jasně, OK, nevyšlo to, ale minimálně ta message, taková ta věc, kterou já z toho cítím, aspoň jakoby mě trochu potěšilo, že mu dali prostě prostor tomu Leclercovi se vyjádřit a zkusit to. Prostě to zkusit, no. A prišlo to rozhodnutie z jeho strany? Já si myslím, že jo. Já si totiž myslím, že jo. Jako okay. Takhle, ono samozřejmě, tam musíš mít, určitě to musíš probrat se strategií, jo, před startem toho závodu. To musíš vždycky jakoby mít ty různé plány, ty různé scénáře, ale pokud vím, tak ono během zaváděcího kola pilot a inženýr nesmí komunikovat. Minimálně ne o strategii, jo. Neříkám, že tamhle něco zahřeji a takhle. Myslím si, že před 5 lety takhle přišel Haas o velmi pěkný výsledek, když povolal své jezdce do boxů. Právě ještě před začátkem závodu a byly potom za to docela velké penalizace, že tam ta komunikace byla. Takže tady musela být nějaká domluva, že hele, je to na tobě, my budeme preventivně připravení a prostě buď jeď nebo ne. Takhle jsem to z toho pochopil, z toho, co jsem se potom dočetl na zahraničních webech a tak, jak vlastně tyhle situace probíhají a to též vlastně urasla. To dáva zmysel, čo si povedal. Tá komunikácia, myslím, že stále to pravidlo platí, že nemôžu spolu komunikovať. Takže minimálně ne o strategii, takhle, tak. Nevím jako o ostatních věcech. Dáva to zmysel. Myslím si, že správne. No ty si mal ešte 2 mená. Jo, teď jsem chtěl říci. Máme za sebou asi Mercedes a Ferrari, tam asi už není víc co. A já mám 2 jména, lomeno 3 jména a spojíme to tak asi do jednoho. Já bych chtěl vychválit Lance Strolla. Myslím si, že on je takový ten pilot, který, když se mu něco nepovede, tak je kritizovaný a když se mu něco povede, tak se o něm nemluví. Tak abychom si trošičku vybalancovali karmu,
tak předvedl velmi pěkný závod. Byl ve finále i v boji o pódium, jak se vlastně teď později jako ukázalo. Byl před Hülkenbergem, byl před Hamiltonem. Ve finále skončil 7. Což si myslím, že na Lance Strolla v Aston Martinu není vůbec špatný výsledek. Jen mi to ale opět ukázalo to, že Lance Stroll prostě z té podstaty nemůže být špatný pilot. Teď si asi říkáte, co jsem si dal před tím natáčením. To si hovorím aj ja. Ale vem si, v jakých podmínkách on vždycky dokázal takhle jako něco zajet. Hele, Austrálie pršelo. Kdo dojel na bodech? Stroll, asi na 6. místě. Kdo získal v Turecku před 5 lety v podobných podmínkách, kdy to extrémně klouzala pole position? Stroll. Kdo včera neudělal žádnou chybu? Stroll. On prostě, myslím si, že on na té vodě není špatný pilot. A kdyby byl špatný pilot, no tak to rozšlehá v první zatáčce. Myslím si, že ta úroveň těch F1 pilotů je prostě ten standard. Těch schopností pilotů se hodně zvedl v posledních letech. A já tady teda nechci z Lance Strolla zase dělat mistra světa, jo, takhle mě neberte. Ale myslím si, že ten kredit za to, co udělal, nebo co předvedl tady v Británii, že po startu ze 17. místa skončil před Alonsem, myslím si, že si zaslouží určitě jako nějakou pochvalu, nějaký kredit za to, že kámo, tohle se ti povedlo. To si myslím, že asi je férové zmínit. Jasné, akože treba to 7. miesto pochváliť, s tým súhlasím. Ja skôr mierím tam, že ja z neho nemám absolútne žiadnu emóciu, že to ja taky neviem, jako neříkam. Kedy ho to baví, kedy je šťastný, kedy je nasratý, kedy má chuť ísť závodiť. Nemám z neho absolútne žiadnu emóciu, takže vlastne jediné, čo k nemu ja viem povedať, je to, že skončil 7. Myslím si, že v tých podmienkach, ktoré boli, vidíme, že sa dalo umiestniť celkom vysoko aj na neúplne najrýchlejšom monoposte a myslím si, že to je dobré. 7. miesto, 6 bodov. Myslím si, že cool. Jo, určitě. Taky jako nechci říct, že bych tady měl ze Strolla nějaký nevím co všechno, on je strašně nečitelný a myslím, že ho to prostě nebaví, ale nemyslím si, že to, že by ho to jako nebavilo, jako neznamená, že by byl nekvalitním pilotem. Myslím si, že v těchto podmínkách on opravdu umí překvapit. Jen škoda, že to neumí dělat pravidelně. Myslím si, že i ten jeho obraz, kdyby se trošku usmál, by lidé vzali třeba trochu lépe. A pojďme tedy od Strolla. Ještě chci pochválit Pierra Gaslyho, který s tím modro-růžovým traktorem skončil zase v Q3. Také vyvaroval se všem chybám. Velkou část závodu za sebou držel Lewise Hamiltona. Velmi pěknou defenzivou, konec konců asi i George Russella, než ten se rozhodl pak zariskovat, takže wow, líbilo se mi to, jak Gasly jezdil. A ve finále to vyšperkoval tím předjížděcím manévrem v posledním kole na Strolla a dojel 6. Takže já si myslím, že Gasly taky velký palec nahoru. Tu je skvelé vlastne to porovnanie s tým Colapintom, ktorý sa evidentne trápi. Trápil sa podobne ako minulý víkend, tak sa trápil aj teraz a vlastne úplne, že protipol toho je Pierre Gasly a myslím si, že nepoviem žiadnu novinku, jemu ten Alpine vyhovuje. Osobne si myslím, že on už sa tam za tie roky nejako udomacnil, cíti sa tam ako myslím si, že dobre. To auto je také, aké je, ale aspoň ukazuje to, že dá sa s tým zajazdiť. Rovnako ako ukázal proste Hulk posledné víkendy, že dá sa s tým zajazdiť, aj keď to není najlepší monopost na svete. Takže akože za toto kredit tomu Gaslymu. On je vlastne momentálne jediný, ktorý ešte drží takú tú že ručičku nad vodou a všetko ostatné už sa tak jemne potápa a on ešte sa snaží to nejako akože zachraňovať a on je taký pozitívny moment na tom celom, čo sa tam deje a to je, myslím si, že pozitívne takto sa na to pozrieť. Rozhodně, ty si řekl, že tam takový udomácněný, takže mi chceš říct, že je jakoby doma v Alpinu. Tak jako vzhledem k tomu odlivu, tak jako sám doma. Takový jako, ano. jako volné pokračování.
Hej, no akože ja si osobne myslím, že aj jemu by sa lepšie jazdilo v nejakom kvalitnejšom a rýchlejšom monoposte. Uvidíme, čo bude Alpine zač s pohodnou jednotkou Mercedesu v budúcej sezóne. Takže to ja som akože veľmi zvedavý, čo oni tam dokážu vyčarovať. Nerobím si nejaké ilúzie ani nádeje, ale asi to bude lepšie ako s pohodnou jednotkou Renault, takže tak. Mě zrovna nedávno posílal kamarád takový výstřižek z naší epizody před sezónou, kdy jsme se o Alpinu rozprávali jako o týmu, který konečně vypadá jako F1 tým a že letos půjdou nahoru a že budou bojovat s Williamsem o 5. místo v šampionátu. Takže už také příští rok nemám úplně naději. A ta otázka, kterou jsem si připravil před epizodou, nejprve jsem se tě ptal ten Silverstone, ta druhá je, stálo za to vyhodit Jacka Doohana? Tak nestálo, a to sme sa asi zhodli už v tom momente, kedy sa to udialo, že aký to dávalo zmysel ho tam vôbec posadiť na pár závodov, ešte ani nemal šancu nič ukázať a myslím si, že obaja sme v minulej sezóne dosť chválili Franka Colapinta a za to, ako vlastne on vletel do tej Formuly 1 a čo dokázal za tých pár víkendov, ktoré dostal v tom Williamse ukázať, tak teraz si treba skrátka naliať čistého vína, musíme byť úprimní, že to absolútne za nič nestojí. Že on sa evidentne trápi a to nie sú také, že prišiel som posledný alebo prišiel som v poslednej trojke alebo niečo, ale to sú, že konštantne ako keby, že nejaké kreše, chyby, spiny a tak ďalej. Opakujú sa tam nejaké zadné priečky, čo sa týka aj kvalifikácie, aj pretekov. Je to veľká bieda. A možno aj pre neho, tak ako som povedal, že pre ten Hülkenbergov úspech je dobré, že to teraz trošku tak vyznie, že bude vlastne 2 víkendy pauza, alebo teda 3 týždne pauza a možno aj pre neho dobre, musí sa trošku zresetovať a nájsť ten náboj, ktorý tam mal vlastne minulý rok, keď po Sargentovi naskočil do toho Williamsu. To já souhlasím, já tady jako určitě nechci kritizovat Franka Colapinta, že by to byl špatný pilot. Já zase se nechci svést na té vlně hejtu, která teď je. Nemám to rád, oba dva zastáváme přístup, vidíš to, jak dneska mluvím, dejte těm dneska klukům, ti jde. Dneska mi to jde, viď? Dejte těm klukům aspoň rok, aby něco ukázali. Ale důvod, proč já jsem se takhle zeptal, je, že teď v Silverstone to bylo 6 závodů pro Colapinta, předtím to bylo 6 závodů pro Doohana, takže jsem chtěl jenom porovnat těch 6 závodů toho i tohoto jezdce, protože si myslím, že Franco Colapinto, doufejme, že se situace trochu uklidní, protože já opravdu věřím tomu, že on tu rychlost má. Pro něj je velmi dobré to, že má i velmi bohaté sponzory, má velmi zajímavý trh, respektive velmi zajímavý původ, ze kterého pochází. Tam mu jde všechno naproti. Tam jediné opravdu, čím by si to mohlo zkazit, by bylo opravdu, by pokračoval pořád v těchto nehodách, pojistných událostech a tak dále a tak dále. A já doufám, že mu těhle z těch, jak dlouho to je, 3 týdny do spa, takže dejme tomu 2 volné víkendy fakt trochu pomohou zase zresetovat tu hlavu trošku, zase se trošičku nadechnout a něco tam zajet, protože by to byla škoda. Myslím si, že není to vůbec špatný pilot. A také tady nechci zase dělat, že dejte Colapinta pryč a chudák Doohan, to už jsem říkal u Doohana, teda to je pravda. Myslím si, že to bylo sprosté od Alpinu, respektive zdravím Flavio. A bylo by teď asi i sprosté takhle vyhodit Colapinta, takže asi to chce prostě ten čas, no. Jen doufejme teda, že ho Colapinto dostane, no. Tak ja som počul, že Valtteri Bottas je pripravený. A ty tomu věříš? Kámo, v tom Alpine sa za posledné 3 roky toľko toho udialo, že tu už není čomu neveriť. Tu už sa skutočne, že to je ako nejaký rozprávkový svet, kde čokoľvek si nakreslíš a vymyslíš, tak sa môže udiať. Takže Alpine je nekonečné prekvapenie. To je určitě.
To rozhodně. Mi teď úplně vyšla, jo, mám. Ale my jsme se, že jo, o tom bavili spolu, že pravidlo ve Formuli 1 je takové, že za sezonu můžeš nasadit 4 piloty. No tak to vychádza. No jasně, ale právě počkej. Já být Flaviem a vím, jak Flavio je zaměřený na ty penízky, na ty dukátky, tak bych možná raději podepsal někoho jiného, kde mi to zaplatí ještě víc než Colapinto, než Bottase, který vlastně žádný sponzory nemá. Jako co má Bottas za sponzora, nebo co má Bottas to, co nemají jiní. Víš, že já bych tam Bottase chtěl strašně rád vidět, mě by to bavilo, já bych chtěl vidět Bottase, mě baví ten jeho styl, ten jeho humor, ten jeho knírač, mě to prostě baví. Já mám Valtteriho strašně rád a já doufám, že příští rok ho možná v nějakém americkém novém týmu uvidíme třeba. Byl bych rád. Ale mě do toho Alpinu prostě nevím, já bych si tam spíš dokázal představit opravdu někoho, že pokud by teda měl dojít k výměně, dát tam někoho bohatšího, než je zrovna Valtteri Bottas. Tak povedz nějaké jméno. Montoya. Sebastian Montoya okay. Třeba. A tam jsou nějaké peníze? Ano, tak jednak Sebastian Montoya má celkem solidní zázemí a je to tatínek jistého Juana Pabla Montoyi, velmi takového střelce taky svého času ve Formuli 1. Syn, nie je tatínek. Jeho tatínek je. Já jsem řekl, že to je tatínek? Ano. Tak sorry, je synem. Okay, sorry. Okay. Sebastian Montoya je synem Juana Pabla Montoyi. Takhle, tak. A Juan Pablo Montoya přeci jenom nechal v hodně lidech takový ty pozitivní emoce v tom, že byl takový jako střelec, celkem zábavný pán. Peníze mají nějaké, teď se navíc Sebastian Montoya docela rozjezdil i ve Formuli 2, že také konec konců podává zajímavější výsledky, než tomu bylo ve Formuli 3 v loni. Takže to je asi takové první jméno, anebo mě napadlo, a teď si sedni, Nicolas Latifi. A to už je asi hodně velký příběh na to, aby se to udělalo. No je pozdě večer, no, takže už můžu říkat takovýhle věci. Ne, to určitě ne, tak Nicolas Latifi navíc jako už se závodním skončil, jenom vím, že ty peníze měl, to bylo jenom takhle jako takové plásnutí do vody. Ale nevím, myslím si, že i třeba Jack Doohan, návrat Jacka Doohana by byl podle mě reálnější, než tam dát Valtteriho Bottase, ale po tom, co Hamilton přestoupil do Ferrari, netroufám si odhadnout, absolutně ne, fakt nevím. No, bude to zaujímavé. Jo, bude. Sledovať tento stav okolo Alpinu. A presne ako som povedal, to je proste nekončiaca rozprávka, ktorá je možno už až komédia, by som to nazval. Ale ešte 100 závodů a budeme vyhrávať. Áno, presne tak. Vlastne od budúceho roku to budú pódia a od toho ďalšieho to budú víťazstva v pretekoch. A potom majstrovský titul a tak ďalej. Tu sú všetky tie mokré sny Flavia Briatoreho, ktoré zatiaľ nevyzerajú, že by sa mali naplniť. Jen škoda, že pod tím, co až Gasly bude získávat ty pódia a ta vítězství a ty tituly, tak pod těmi stupní vítězů nebude stát nikdo, kdo by mu to přál z týmu Alpin. Bude Flavio mávať vlajkou. Tak no. Takový voják v poli z osamocených Pierre Gasly. Uvidíme. No jsem dobré. fakt zvědavý, kam se Alpin ubere. Promiň, půjdej. My sme sa asi zhodli, že toto je pravdepodobne horúci kandidát na najlepšie preteky sezóny. Myslím si, že bude veľmi, veľmi, veľmi ťažké s tými všetkými príbehmi, ktoré sa tam udiali a aj s tým vývojom samotných pretekov v nedeľu prekonať to. A je to možno aj taká hodená rukavica. Uvidíme, čo nás bude čakať v druhej polovici sezóny. Nám sa tieto preteky veľmi páčili. Ako sa páčili, nepáčili vám, tak nám určite dajte vedieť do komentárov, či už na YouTube alebo na Spotify. A taktiež nám nezabudnite dať follow na našom Instagrame cooldownu _podcast.